Příjemný den přeji všem našim věrným fanouškům. Vítám vás ve hře, která nabízí vzrušení, ale taky zábavu. Vítejte v Kličkuj. Pojďme se podívat, kdo stojí u našich stolečků. Dobrý den, jmenuji se Marek Matějovský. Mými koníčky jsou kvízy, podobné těmto, tak doufám, že prokážu nějaké zkušenosti. Dobrý den, já jsem Milan Škoda. Mými koníčky jsou fotbal a ostatní sporty. Teďka v šatně hodně hrajeme šipky, takže jsem si oblíbil šipky. Děkuji za představení. Jdeme na to. Úvodní otázka. Pan Marek. Trenéři za 300. Který trenér má na svém kontě nejvíce odkoučovaných zápasů? Wow. Nejvíce bude... No, zkuste si tipnout. Jo, nebyl to teďko, nepřekonal teďko. Já zkusím Petr Uliční. Trenérským rekordmanem v počtu odkoučovaných utkání je Petr Rada, kterých má na svém kontě celkem 442. Pan Milan. Zahraniční hráči za 300. Do kterého klubu odešel Edin Džeko v létě roku 2007 z Teplic? Do Wolfsburgu. No ano, to je správná odpověď. 300 bodů. Pan Marek. Jaký klub za 300? Klub založený roku 1903 odehrál v lize 14 sezon. Nikdy nevyhrál titul, ale dvakrát triumfoval v poháru. Vítězství má v názvu. Ty krásu. Tak to netuším. Něco s Viktorkou. Jak? Je to tak. FK Viktoria Žižkov. V současné době působící v ČFL. Pan Milan. Já zůstanu u těch zahraničních hráčů za 400. Který cizinec dal v české lize nejvíce branek? Asi Karol Kysel, nevím. Nejúspěšnějším cizincem ve statistice vstřelených gólů je bosenský útočník Aydin Mahmutović. Mahmutović, tak to bych se ani neřekl. Jedeme dál, pan Marek. Tak já zkusím osobnosti a zkusím za 200. Václav Procházka, Milan Petržela, Jiří Fleischmann a Milan Škoda. Kdo z těchto hráčů je nejstarší? To je plus minus jeden rok, podle mě. No já jsem Milan Procházka. Podle mě to bude buď Fleischi, anebo... Ne, tak je to Milan Petržela. Tak dal bych ho taky. Nejstarším hráčem z tohoto výběru je Milan Petržela, kterému je 39 let. Pan Milan... Zkusím ty zajímavosti ligový za 300. Kdo je výrobcem dresů Jablonce? Já to vím, ale... Já to taky vím. Ne, já když si potřebuji vzpomenu, tak si nevzpomenu, to je úplně jasný. Nevím. Jablonec hraje v dresech značky Kapely Sport. Pan Marek? Tak já zkusím trenéři za 200. Který trenér je spojený s přezdívkou John? Uliční. Pan Petr Uliční. Znamenitě. 200 bodů. Pan Milan. Já si dám ty zahraniční hráče za 200. Za které české týmy nastupoval Jean-David Bogel? Za Duklu, za Zlín a za Plzeň. Ano, tohle je úplně přesně. 200 bodů. A my jdeme do finále. Co budu zlatou cihličku? Vidíš, to jsem zapomněl úplně. Tak co vás teď láká? Já zkusím teda ty zahraniční hráči za 500. Za které tři ligové týmy hrál francouzský záložník Ludovic Silvestre? Ludovic Silvestre za které tři týmy? Vím dva. Já tak dva vím taky, že byl ve Spartě a byl tady v Mladé Boleslavi. Tak to asi budu typovat. Zkusím Teplice. Tento kreativní středopolař nastupoval za Spartu, Plzeň a Mladou Boleslav. To vůbec nevybavím v Plzni, ani trošku. No, je to tak. Závěrečná otázka. Pan Milan. Osobnosti za 300. Který z fotbalových brankářů získal ligový titul s oběma pražskými S? Jan Stýskal. Tímto brankářem je Jaromír Blažek, který získal titul se Slaví v sezóně 95 až 96 a následně pak dalších 6 titulů se Spartou. Gratulujeme a někdy příště na viděnou.